Ahoj, krásný den, já jsem u sebe v kosmetice a říkala jsem si, moje vlasy zase opět nepoddajné. A říkala jsem si, že vás vezmu sebou i v rámci natáčení produktu, protože samozřejmě natáčím i videa pro vlastně Etany kosmetiku, svoji kosmetiku, korejskou kosmetiku. No a dneska mám za úkol natočit tuhle novinku u Etany. Je to anti-age krém s 24 karátovým zlatem z korejské kosmetiky. Je to, nebo má ten krém i vlastně efekt botoxu. Je velmi příjemný strukturově, úplně nejlepší. A já jsem si říkala, že by bylo moc pěkné v záběru mít opravdové zlato. Už teď vím, že to bude všude. A tím, že nemám na to úplně čas, tak nevím, jestli to do toho jít teď, anebo až bude mít čas, protože se bojím tady na té moje desce, že to bude úplně všude a že z toho bude fakt velký benec. Ale myslím si, že to bude pěkné. Nicméně než začnu táčet, tak jsem vám ještě chtěla ukázat. Tak koupíte to teda u Etany, tenhle krém. A je nádherný, je skvělý. Přemýšlím, že bychom ho mohli mít u sebe taky, ale jedná se už o dražší kosmetiku. Já si vás tady položím a na mé nechty se taky nedívejte. Ještě vlastně ohledně zlata jsem chtěla říct, že zlato má velmi prospěšné účinky na pleť, vlastně liftingové, rozjasňující, ale třeba zajímavé je, že když nejsou kvalitní produkty se zlatem a vy dlouhodobě třeba užíváte produkty se zlatem, které nejsou prostě kvalitní, tak vám pleť může třeba začít modrat i fialovat. Jsou to vyloženě ojedinělé případy, ale taky jsem se tohleto dočetla, ale u korejské kosmetiky vám to 100% nehrozí. To se spíš jedná asi o produkty, které nejsou kvalitní a Bůh ví, kde to zlato, anebo jaké zlato, nebo vlastně co je to za aktivní látku, takže toho se bát takhle nemusíte. A vlastně k tomuhle krému je i oční krém, taky se zlatem a taky výborný, takže klidně koukněte, mrkněte, a nebo kdybyste chtěli i poradit, neváhejte mi napsat a já vám poradím určitě s výběrem. Ale za mě toto jako jestli něco luxus, tak toto je jako velký luxus. Velký. No, jak na spínu se mi vypl telefon, že nemám už dost úložiště a ten telefon mám absolutně plný, ale chtěla jsem vám ukázat tu strukturu a ty kousky zlata, že opravdu v tom jsou. Je to tak příjemné na té pleti. Fakt až takový lehký chladivý efekt vám to udělá a tak jako zajímavě luxusně voní. Vezmu ještě špatlečku, ať vidíte tu konzistenci, dívejte. Jo, je to takový, není to úplný čistý gel, ale ne i samozřejmě klasický krém, jak jsme zvyklí. Takže takové doporučo, pokud někdo hledá nějakou luxusnější kosmetiku. Například já už mám ve vývoji noční krém se zlatem, mám ho ale strukturově klasický, krémový a je taky nabombený a už se moc těším, až půjde do prodeje. Ty si dala do brudku? Mňam, mňam, ano. Dneska vaříme hezky kuřecí masičko, smetana a špenátek s těstovinama. Moc máme toto rádi, takže už se těšíme. Mňam. Tak, nevypadá to sice úplně nejkrásněji, ale bon appetit. Mňami, mňami, mňami. Tak, my se chystáme na plavání. Laurinko, těší se? Budeme dělat čach, čach? Dobře, velmi komunikativní dítě, takže my jedeme, ano, čach, my jedeme na plavání. Chtěla jsem jenom říct, že plavání za mě je úplně to jedno z nejlepších věcí, co jsem mohla udělat. Ano, už pojedem, protože Laura si to moc užívá, už od půl roku chodíme a musím říct, že to je prostě úplně pecka, jak pro něj, tak i pro mě, takže určitě všem doporučuji a už jedem. Čap, čap, že?
Lauri! Lauri, kde? Kuku! Dívej, mami. A vzadu máme Měšťačka a Julii. Julii! Pojď onen! Tak Julie jde s náma taky do Blacku. To je slečna Lady. A dej pusinku. Yeah. Lady. Jako Julie, ty se máš, to je život. To je život. No. To dobré? Aha. Těžké ráno. Tak já si tady takhle piju pěkně kafíčko a koukejte. Letošní první duha. Krása. Lauri, pojď se podívat na duhu, pojď. Tak, nákup z DMK. Chtěla jsem vám ukázat svoji klasiku a to, co mám nově. Klasika jsou tekuté linky, já to miluju úplně. Používám tady tuhletu linku od L'Oreal. Mám radši s tím zlatým víčkem, tahle je jako kdyby mat, ale je taky pěkná a hlavně dlouho vydrží. Potom tyhle řasy nekupuju si kvůli řas, ale kupuju si ho kvůli tohohle lepidla. Nevím, jestli se dá vůbec koupit ve větším balení, ale já si totiž dávám, když už řasy, tak jenom takové ty půl řasy na konec oka. A tohle lepidlo je jedno z nejlepších. Fakt vydrží úplně jako i tyjo hurikán, takže super. A tenhle ten korektor pod očí mám taky moc ráda, mám ho v odstínu 322 a krásně kryje a docela bych řekla, že je takový více krycí, takže super. No ale nově jsem si koupila tenhle fixační pudr, který je vlastně čírej. Laurinka mi do toho tady dělá krásné zvuky. Tak jsem zvědavá, jaký bude. Stál asi okolo 300, takže uvidíme, jestli za málo peněz hodně muziky. No a ještě nově jsem si koupila tuhletu řazenku, která má docela, bych řekla, takový úspěch mezi i třeba holkama, co se bavíme mýma klientkama. Takže Laurinka vaří v kuchynce. Takže jsem na to zvědavá, protože já už asi třeba si doufám, že 4-5 let používám jednu a tu samou od L'Orealu, taková je celý zlatý obal a tu mám nejradši. Já strašně nerada zkouším nové věci, ale v tomhletom světě je to třeba, takže doufám, že to nebylo šlapnutí pedle. Určitě vám dám vědět. Dělat momentálně velmi slavný pokrm na TikToku. Jedná se o vlastně salát z brambor. Já vám ukážu přesně, co tam všechno má být. Takže mám tu připravený bílý jogurt, červená cibule, česnek, okurka, brambory. Má tam být sladká hořčice, já tady mám jenom tuhletu krémskou, tak ještě uvidím, jestli ji tam dám. Majolka a hlavní ingredience mi tu chybí a to je kopr.
A vlastně tohle všechno smícháte, brambory uvaříte ve vodě a potom dáte do trouby. To vám všechno ještě i ukážu v postupu. Takže jdem na to. Těším se. Jsem zvědavá, jak to bude chutnat. Opět musím přidat tohleto nejlepší koření a to jsou farmářské brambory, které jsou fakt jako úplně top. Sice nevím, jestli se to k tomu bude hodit, ale já to prostě dávám fakt jako do všeho. Tak už se nám to peče, že jsem tam dala olivový olej a dala jsem to na 200 na hore i dole a nakonec potom ještě přidáme to na styl grilu. Tak bramborky jsou hotové. Tak já jsem si to dala takto do mističky a pokapu si to teďko tím dressingem a jsem zvědavá, jak to bude všechno chutnat, jak se to smíchá dohromady. Věřím, že to bude fakt moc dobré. Už teď se těším. Ahoj, dneska nás čeká téma korejská kosmetika, takový možná lehký základ. A v čem ta kosmetika je vlastně tak skvělá, nebo co na ní je vlastně tak, že to je teď absolutní hit. Ono už to byl hit trošku dávněji, ale teď je to největší boom. Já bych tady na začátku hned ukázala třeba například tento skvělý Aqua Cream, který obsahuje 8 druhů kyseliny hyaluronové, 56 peptidů tady v těch bílých kuličkách a řadí se jako extrémně hydratační krém. A je to náš bestseller na našem e-shopu Lou Cosmetic. Já si myslím, že se odlišuju od jiných e-shopů tím, že všechny produkty, které u nás se prodávají, nejdřív vyzkouším sama na sobě nebo na známých podle typu produktu. A pokud ten produkt funguje, je fajn, tak teprve v tu chvíli jde do prodeje. A to si myslím, že nás hodně odlišuje se od jiných e-shopů, kteří tam nacpou úplně všechno a prostě je jim to jedno a kolikrát ani ten produkt dobře neznají. Ten krém vypadá takto. Nabírá se vlastně vždycky jedna ta kulička a jeden ten gel, kdy se to vlastně smíchá na pokožce. Hned vám to ukážu. Takto. A vlastně stačí to jenom takto lehce rozmazat. On je tak holky příjemný. To je neskutečné. To já ho úplně miluju a třeba na jaro, léto to bude úplná pecka, ale samozřejmě jde i v zimě používat. Vytvoří se taková něco, jako kdyby lehká emulze, řekněme, a krásně se do té pokožky hned vpije, je opravdu velmi příjemný, tu pleť absolutně nedráždí, hned se vpije, zanechá příjemný pocit hydratace. Nejde to ani nějak víc popsat, prostě musíte si to jedině vyzkoušet, protože neumím to nadšení moje z tohohle produktu popsat. Takže tenhle produkt fakt jako topíček a hlavně i minimálně, když si ho vystavíte v koupelně, tak se vás každá kamarádka minimálně zeptá, co to je za krém. Prostě jako halo, to mně se strašně moc líbí to balení. Potom tu mám třeba od It Skin tonikum, nebo toner, tady ten je úžasný. Tady ta řada celkově je s hydrolyzovaným kolagenem, to znamená, že ten kolagen se rychleji vstřebá do pleti, protože má nízké molekuly, je vylepšený, obsahuje to extrakty z květin, jakože například z lotosu, z leknínu, z pivoňky. A hlavně jsem vám chtěla ukázat, my jsme zvyklí u tonika, že je takové prostě vodnaté, že? Vodičkové. A oni to tonikum mají úplně takové
Já nevím, jestli to vůbec tady půjde. Já tomu říkám hutná voda, nebo jakože hutnější voda. To jako zní fakt blbě, jo. Ale on je, nepleťte si to třeba, že by byl nějaký slizký, jo. To vůbec ne, jako není jako lepkavý, to vůbec. Ale víte, jak bych to popsala, jako hedvábný. To je normálně jak hedvábí. To je taková prostě zajímavá konzistence, že normálně to nepochopíte. Já to doteďka nechápu. A to je opět tak příjemné. Jako kdyby to šlo přenést, tak to na vás takto vdechnu, přenesu. Ale hned, jak jsem si to i dala, tak ta ruka je úplně jemná. Prostě to prostě je láska, ta korejská kosmetika. Tak a teď vás musím vlastně přesvědčit, anebo vám říct, proč stojí za to si korejskou kosmetiku koupit. Je to jednoduché. A Korejci mají skvělý vývoj, stroje, technologii, patenty svých aktivních látek a x jiných dalších druhů. Oni opravdu třeba půl roku studují nějakou látku, která je vlastně nová, oni si ji patentujou a ty látky řeší tak samo, jak třeba kolagen a kyselina, lifting, stažení poru, rozjasnění pokožky, takže vlastně v tom je to trošku jiné. Mají stroje vlastně úplně takové nadčasové, než máme my. A opravdu pojí různé aktivní látky, které vlastně mezi sebou fungují. Korejci jsou jedni z nejlepších na celém světě. Je tam i rozdíl toho, že oni mají úplně jinou skincare, než máme my. U nás průměrná žena si dává třeba tak 2 až 4 produkty. V Koreji si dávají například 6 až 10 až 12 produktů za sebou v nějaké svojí ranní třeba rutině a potom i v noční rutině. Například, co mají třeba jiné, je dvojí odličování, kdy se vždycky začíná olejovým odličovačem, poté až nějakou pěnou nebo mycím gelem, což tady třeba vůbec, si troufám říct, není zvykem, nebo to moc lidí ani neví, že by se třeba takto měli odličovat. Oni už třeba i ty malé děti připravují na skincare a je potom úplně jako nepřekvapí, když dostanou akné a když už ho dostanou, tak vlastně oni přesně ví, jak s tím akném nebo co na to akné použít, aby zmizelo. Tak samo s pletí jakoukoliv nebo s jakýmkoliv kožním problémem. Takže ta korejská kosmetika za mě ano. Docela je fama, slyšela jsem, jak někdo říká, korejská kosmetika je strašně chemická. To vůbec dneska už není pravda. Mně se na té korejské kosmetice líbí právě, že je bez parabenů, že je bez silikonu, neobsahuje žádné stopy ropy. Jo, na ropu například máte v parafínu, takže všude, kde máte v složení napsaný parafín, tak to se vlastně, to je výtažek z ropy. A kdo si chce dávat jako mezi náma ropu na obličej, asi nikdo z nás, pro boha. Takže oni právě, ano, nejde to takovou tou formou přírodní kosmetiky, ale já celkově přírodní kosmetiku moc neuznávám, přijde mi absolutně nudná a bez výsledku. Samozřejmě to, co říkám já, se nemusíte s tím stotožňovat vy, ale tím, že vyvím kosmetiku a vidím do toho, tak když se budeme bavit o přírodní kosmetice, co je přírodní? Za mě jedině možná pleťový olej a mastička. Nic víc čistě přírodního není a vždycky v těch produktech musí být nějaký tím pádem stabilizátor. Takže toť otázka asi i, kdo jaký má životní styl a nějakou životní cestu, nebo prostě co uznáváte a tady tou cestou jdete. Takže určitě, korejská kosmetika není šlápnutí vedle. Myslím si, že ta pleť vám v budoucnu hodně poděkuje za to, že tu korejskou kosmetiku používáte a uvidíte určitě i výsledky, minimálně už jenom ty ze začátku, že bude pleť jemná a rozjasněná. U kosmetiky samozřejmě kosmetika není ve výsledku stejná, jako když jdete od nechtařky nebo od kadeřníka, kdy to máte hned viditelné. Já vždycky říkám, používejte tu kosmetiku, je to důležité a ten výsledek třeba se dostaví, až vám bude třeba 50 let, protože najednou vaše vrstevnice budou říkat, jak to, že ty máš takovou pěknou tu pleť bez vrásku a tak. A vy si řeknete jako, no, protože prostě používám kosmetiku. Takže to jsem řekla, takový je stručný, malý popis
korejské kosmetiky. Pokud vás to zajímá, celkově toto téma, tak mi určitě napište a já bych udělala třeba obsáhlejší video, nebo bychom si mohli postupně ukázat produkty, které na e-shopu máme a třeba si je více rozebrat dopodrobna, proč zrovna tento produkt. Děkuji za pozornost a nelekejte se, barvím si zrovna obočí a říkala jsem si, že vás tam vezmu, nebo že vás vezmu taky sebou, protože to natáčím teďkom i na Instagram. A jedno už teda nabarvené mám. Já mám vytetované obočí a právě je strašně důležité sem tam i to vytetované obočí si nabarvit. Nebo není to důležité, ale vidíte, že tady to samozřejmě drží nějaký tvar a je vidět, co a jak, ale když se nabarví, já mám radši, když to obočí je fakt jako výraznější, tak je krásně potom vždycky vidět ten tvar a je to takové hezčí za mě. Samozřejmě první 2 dny jsou trošku jako hodně, třeba když to necháte díl, já to nechávám schválně dělat, mi to potom déle vydrží. Kdo se na to necítí, tak samozřejmě nedoporučuji a doporučuji radši si zajít ke kosmetičce, protože tím můžete si i hodně uškodit, protože hlavně světlé typy, může to chytnout do rezava, u černé zase do modra více, takže pozor na to, určitě to není sranda. A teď vám ukážu, co používám. Já jsem se odmastila obočí vlastně na vatový tamponek mým antioxidačním tonikem s kyselinou hyaluronovou. Vypadá to, jak kdyby to požvítala kráva, já vím, ale už jsem říkala i na Instagramu, aspoň tady je důkaz místo slibů, že opravdu svoji kosmetiku používám a miluju ji. A je to vlastně 5 let, tak si tak říkám, že teďkom ty produkty trošku vždycky s novou várkou, až dojdou, asi prodělají lehký upgrade, protože je třeba trošku pozměnit, si myslím, složení a trošku udělat jako kdyby nové složení, protože i asi teda nové obaly, protože je to třeba, když to někdo u nás používá už tolik let, tak určitě ocení třeba nové vůně, nové složení a tak dále. Takže toto ale doporučuji, klientky si to chválí pro tu jeho vůni a za mě je to fakt jako top tonikum, nejlepší. Používám buď vlastně, nebo teďkom použiju reflektocilku, hnědou a černou, míchám vždycky dohromady a používám, to padá, a používám 3% peroxid vodíku. Množství vám neřeknu, protože to mám fakt od oka. Mám to vlastně takto a už si jdu rychle barvit to druhé, protože ať mi ta barva nezoxiduje. To taky pozor, jo, já si to budu nabarvím si to tady. Tím pádem nebudu moc vidět do kamery, ale už to musím nabarvit, protože vlastně to první obočí už nabarvené mám. Tak, já jsem si už jedno obočko stáhla, jde vidět krásně barva, tuhle jsem nechala ještě no toto obočí o 10 minut díl, protože jsem tohleto vlastně měla dřív a potom jsem ještě kecala do kamery, takže jsem to nechala trošku déle. Tak, směm. Já to vždycky prvně beru takto tamponkem, jakože namokřeným, a potom to stáhnu ještě lehce tonikem, i když nemusela bych, ta barva potom samozřejmě sama spadne za ty 2 dny cca a bude to pěkně takové jako přirozené. Takže teď jde vidět, tady to se vám teď může zdát trošku tmavší, jelikož jsem to více namočila, ale o dost výraznější to obočí, než jsem měla, když jsem ho vlastně nebarvila. Takže za mě úplně super a tak tím pádem jsem tím chtěla říct, nezapomínejte na to. Já jsem teď použila novinku, tuto rtěnku, takže vám tam dám ještě určitě vědět, co to je zač. Ale říkala jsem si, že bych tady ještě do toho vlogu chtěla dát téma pleťové tonika. Furt takové neošahané téma a často se mi stává, že pořád slyším od někoho, že to jako nepoužívám, na co, proč, ne, tonikum ne. Takže tonika pleťové jsou opravdu důležité ve skincare. Proč? Hned vám to řeknu. Hodně z vás si myslí, že tonika vlastně dočišťují pleť, čistí pleť.
Jo, takže když má někdo suchou, citlivou pleť, tak si řekne, ježišmarja, proč? Jako, ne, vůbec to právě jako nechci. A to je ta chyba právě. Protože pleťové tonikum, ne že dočišťuje a čistí, ano, to taky, ale háže nám zpátky pH pleti na její stabilní hodnotu. Protože čistící pěna, čistící olej, čistící gel, cokoliv, co používáte na odličování pleti, vám vlastně i trošku poškozuje ten kožní film a bere vám tu hodnotu pH. Když to tonikum vám tu hodnotu pH zase vlastně na těch 5,5 vrací. A to je jeden z nejdůležitějších vlastně kroků, nebo jako jeden z nejdůležitějších faktorů pleťových tonik. A potom vám taky lehce změkčuje pleť, což je důležité, a připravuje na další krok, což je aplikace pleťového séra. Takže opravdu pleťové tonikum má několik důvodů, proč ho vlastně používá, několik docela důležitých důvodů. A já jsem teď tady po ruce, nebo mám tady po ruce moje pleťové tonikum, které se skládá z kyseliny hyaluronové a granátového jablíčka. Antioxidační, krásně voní a zanechala tu pleť takovou svěží, rozjasněnou, pružnou, protože vlastně lehce ji změkčí a když si dáte potom nejlépe sérum od nás s kyselinou hyaluronovou a aloe vera plus dalších 8 aktivních látek, to nabombené sérum, tak ta pleť fakt je taková, jak bych to řekla, pružnější a na dotek jemnější, příjemnější. Takže určitě nezapomínejte na používání těch toniků, tonerů, tonika, to různě, protože je to opravdu, bych řekla, jeden z nejdůležitějších kroků ve skincare, aby ta pleť fungovala. Tak samo, jak mi často klientky řeknou, já nepoužívám sérum. Halo, pro boha, mě to trhá uši úplně. To si můžeme když tak zase říct v dalším vlogu, proč sérum, ale proč tonikum, už víme.